S Opavským expresem se tentokrát vypravíme za dětmi na tábor. Budeme vás informovat o tom, že kvůli plánované rekonstrukci disponuje dětské oddělení Slezské nemocnice nižším počtem lůžek a podíváme se, co se děje uvnitř krytého bazénu, který každé léto čeká pravidelná odstávka. Přeji vám dobrý den. Rekordní zájem o příměstské i pobytové tábory letos zaznamenalo Opavské středisko volného času. O prázdninách připravilo aktivity pro 800 účastníků. To je o 100 zájemců více než loni. Nejvíce táhly tábory, kde se děti učily pečovat o zvířata. Pro letošní prázdniny připravilo středisko volného času Opava pestrou nabídku letních táborů s nejrůznějším zaměřením na sport, techniku, výtvarné činnosti, tanec nebo divadlo. Ještě před koncem školního roku bylo všech 810 nabízených míst obsazených. Je to rekordní číslo v tomto roce. Na druhou stranu nebyli jsme schopni uspokojit úplně všechny zájemce o tábory, byť jsme nabízeli místa pro náhradníky. Nejvíce táhly tábory, které byly zaměřeny na péči o zvířata. Těchto 16 milovníků koní mohlo strávit týden na ranči. Koňské tábory jsou velice atraktivní a máme letos připravené 2 turnusy pro děti. Učili se o zvířata pečovat, dozvěděli se mnohé o jejich chování a každý den trénovali jízdu na koni. Poté, co zvládli přípravu v hale, vyrazili v sedle do přírody. Jezdit na koni ve volné přírodě je vždycky mnohem odlišné od toho, co děláte na jízdárně. Každý určitě, kdo chtěl někdy jezdit na koni, si představoval právě to, jak tou přírodou projíždí a ne jak krouží někde jenom v nějaké hale. Příměstské tábory, prázdniny v minizoo nebo hafík sice nabízely místo pro 30 dětí, ovšem ani to nestačilo a organizátoři museli přidat ještě další turnusy. Během jednoho prázdninového týdne dělali dětem společnost třeba tito dva pejsci, Jimmy a Ason. Dozvěděli jsme se, jak máme chodit se psem na procházky, jak často je máme krmit, jak dlouho mají třeba spát. Líbilo se mi, že tady dneska přijeli 3 štěňata, mohli jsme si s nima hrát. Já miluji psy. Mám doma huskyho a ráda se s ním mazlím. Je to vhodné i pro děti, které mají psa, ale jsou tady i děti, které doma psa nemají a chtěli by, tak si to tady aspoň vyzkouší, co to obnáší a dozví se nějaké informace o pejscích. A můžou se tady hlavně s nima pomazlit. Amanku, sedni. Letní tábory vyhlašuje Opavské středisko volného času na začátku roku. V posledních letech se většina z nich zaplnila během několika týdnů. Pořadatelé se letos snažili udržet příznivou cenu navzdory vysoké inflaci. Zdražovali jsme minimálně a to jenom náklady vlastně na dopravu u táboru příměstských, které mají nějaké větší výlety. Jinak jsme se snažili dodržet cenu tak, jak jsme vyhlásili. Opavské středisko volného času připravilo letos 31 pobytových a příměstských táborů pro víc jak 800 dětí. Ve srovnání s loňským rokem se počet účastníků navýšil o 100. Kandidátku pro volby do obecního zastupitelstva se stavilo v Opavě 14 politických subjektů. To je stejný počet jako před 4 lety. Lidé budou své zástupce volit do 39 členného zastupitelstva města Opavy a také do zastupitelstev 6 městských částí. Termín voleb je stanovený na 23. a 24. září. Vyřazený autobus, který 17 let sloužil opavskému dopravnímu podniku, putoval na Ukrajinu. Tady najde využití ve městě Charkov, které je v důsledku invaze ruských jednotek zničené. Vůz bude sloužit k přepravě osob po městě. Dopravní podnik tam plánuje poslat ještě další autobusy, které ze svého vozového parku vyřadil výměnou za ekologické vozy s pohonem na stlačený zemní plyn. Ve sběrném dvoře v Opavě Jaktaři bylo otevřeno reuse centrum. Lidé zde mohou odložit již nepoužívané, ale nepoškozené funkční předměty, které mohou ještě někomu posloužit. Zatímco odkládat věci zde mohou pouze občané Opavy, přijít si pro ně může kdokoliv. Odnést si je může za symbolický příspěvek, který poslouží na obnovu veřejné zeleně ve městě. Prozatím je centrum otevřené 2x týdně, ve středu a v sobotu.
Malí zpěváci z dětského pěveckého sboru Domino zavítali v prázdninovém čase na Mezinárodní hudební festival do Toskánska. Zahájil jej slavnostní pochod všech účastníků a potom následovala série jednotlivých koncertů. Třídenní akce se zúčastnilo 16 evropských souborů a také hudební orchestry. Slezská nemocnice v Opavě rekonstruuje dětské oddělení. Až do začátku září tam bude omezený provoz. Kvůli snížení počtu lůžek na polovinu musí být někteří malí pacienti hospitalizováni v okolních nemocnicích v Krnově nebo Ostravě. Naposledy pavilon dětského oddělení prošel stavebními úpravami před 20 lety. Hlavním důvodem nynější rekonstrukce byly dnes už nevyhovující hygienické podmínky. Chyběl zde dostatek toalet i sprch. Třípodlažní budova v areálu Slezské nemocnice se teď postupně modernizuje. My budeme tu rekonstrukci provádět na dvě etapy, podle poschodí, podle jednotek, která se na tom dětském oddělení, takže bude k dispozici pouze omezená kapacita. Během dvou červencových týdnů bylo oddělení kvůli stavebnímu ruchu úplně uzavřené. Dělníci se nejprve pustili do přestavby prvního patra, kde jsou pokoje pro starší děti a jednotka intenzivní péče. Tato část budovy už je v provozu a přijímá pacienty. Dělníci se nyní přesunuli do dalšího podlaží a tak hospitalizovaní musí počítat se sníženým komfortem během pobytu v nemocnici. Slyšíme to tady ráno, ale nějak nás to neobtěžuje, není to úplně jako něco, co by se nedalo vydržet. Zatímco v běžném provozu dětské oddělení disponuje 30 lůžek, během rekonstrukce se jejich počet výrazně snížil. Máme zhruba poloviční kapacitu než za běžných podmínek, protože máme oddělení otevřené 2 ze 3, s tím, že přijímáme teda všechny věkové kategorie na to jedno oddělení. Děti jsou zde nyní hospitalizovány, nejčastěji s komplikovanými angínami či letními virózami. Ta práce je teď náročnější, více musíme konzultovat s lékaři, jak si představují to uložení na pokoje i stran kvůli diagnóz, věku dětí. V létě už tradičně přibývá malých pacientů s infekčními onemocněními. Nejčastěji jsou to průjmy a nyní také koronavirus. Tyto diagnózy vyžadují izolovaný pobyt na lůžku. Pro ten nejsou v době rekonstrukce oddělení podmínky. A tak musí být tyto děti hospitalizovány v krnovské, případně v ostravské městské nemocnici. Pravidelnou letní odstávku krytého bazénu využili jeho provozovatelé k opravě obkladů bazénové vany. Ty jsou totiž víc jak půl století staré a postupem času docházelo k jejich ulamování a odlupování. Práce jsou naplánované tak, aby skončily na začátku září, kdy bude sportoviště opět otevřené pro veřejnost. Sezóna na opavském krytém bazénu skončila sice už před 2 měsíci, ale uvnitř je stále živo. Ovšem plavce vystřídali dělníci, kteří mění obklady na bazénové vaně. Ty původní, víc jak 5 desetiletí staré, totiž dosloužily. V rámci odstávky jsme museli opravit obklad bazénové vany, který byl z velké části původní z roku 68 a byl v dosti špatném stavu, kdy v podstatě týdně jsme měli několik úrazů pořezáním o ostré hrany obkladu. Na dně 25 metrů dlouhého, 13 metrů širokého a víc jak 2 metry hlubokého bazénu pracují obkladači. Původní kachličky mění za nové, které jsou ve stejném designu i barvě. Jen na dno pokládají dlaždice většího formátu. Opravy se dočkalo také 6 skokanských můstků u startovacích drah. Dostali nový povrch i barvu. Každoroční letní přerušení provozu opavského krytého bazénu také letos doprovází pravidelná údržba. Během odstávky dochází jednak k údržbářským pracím, co se týče na vzduchotechnikách, čerpadlech a jiných věcech, které nejde dělat za provozu, a před zahájením se musí samozřejmě uklidit všude, vymalovat a nachystat to tak, aby bylo všechno v pořádku. Krytý bazén je zavřený od poloviny června, kdy zahájilo provoz koupaliště v městských sadech. Plavání se pod střechu vrátí opět na začátku září. Kateřina Geriková, televize Polar, Opava. 10 opavských minut je za námi. Mějte hezké letní dny a u další premiéry na viděnou.